Ahoj, já vás zdravím. Mé jméno je Joe Nemo a vítám vás u mého prvního informačního, respektive děkovacího videa, které jsem se rozhodl natočit, protože v posledních 3 dnech mi, když to vemu z pohledu čísel, tak mi vlastně o 1000% ne, ale prostě šíleně mi naskočili odběratele. V tuto chvíli to číslo činí 105 odběratelů, takže tímto bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Někdo si třeba řekne, že to je banalita, já nevím, 100 odběratelů, ale když to mám v rámci těch čísel, tak je to šílený nárůst a já to neberu na lehkou váhu. A samozřejmě pro ty slavný youtubery třeba 100 odběratelů, nechci říct, že neznamená nic, samozřejmě do každej youtuber je rád za každého odběratele, ale že to není tak rapidní, ale u mě to je rapidní, takže proto jsem se rozhodl natočit, nechci říct přímo tenhle talk, to nevím, ale tohle poděkování. Samozřejmě to, že mi takhle hodně naskočili v uvozovkách, když to takhle řeknu, odběratele, za to samozřejmě patří moc strašně velký dík Pedrovi, protože díky němu jsem získal nové odběratele a nové lidi, co si mě dali do odběru a co mě začali sledovat. Takže Pedro, nevím, jestli se na to díváš nebo to posloucháš, nevím, jestli se to k tobě dostane, ale i tak bych ti chtěl strašně moc a od srdce poděkovat za tohle, co jsi udělal. Je to, nevím, já nemám slov, je to opravdu výborný a jsem za to strašně rád. Teď se samozřejmě budu snažit ze sebe vymáčknout to nejlepší a zlepšovat se s každým videem a aby se vám to i nadále líbilo a aby eventuálně těch odběratelů ještě pár přibylo. Tak, já jsem si tady, já jsem se i připravil na toto. Tady jsem si napsal takové body, které bych chtěl prodiskutovat. Takže, takže abych to shrnul, ten úvod, to poděkování. Takže a já děkuju taky lidem, co si mě přidali, protože je samozřejmý, že není daný, když Pedro lajkne nějakých video, tak všichni automaticky si dají odběr, že to, takhle to nefunguje a je dobře, že to takhle nefunguje. Že ty lidi, ty odběratelé mají svoji hlavu a jsem rád, že se to někomu líbilo a ten odběr mi dali a já se budu snažit vás vlastně nesklamat a vytvářet pro vás videa, které budou koukatelné a které vlastně se vám budou líbit. A samozřejmě, jak už jsem říkal, je to díky Pedrovi, protože mi lajknul video a pak se to jenom hrnulo. Takže ještě jednou Pedro, díky moc. Tak. A samozřejmě jsem chtěl pochválit i ty nově příchozí odběratele, vlastně moje nově příchozí diváky, protože už se u mých videí objevují i super krásné lajky a komenty, na které s chutí, pokud možno, odpovídám, takže bych chtěl pochválit i diváky, ale samozřejmě teda moje odběratele nově. Ale samozřejmě víme, že Pedro má zorný fanoušky a většinou rozumní lidi, takže za to jsem strašně rád. Tak, to by bylo tak k tomu úvodu. A co jsem chtěl? Teď tady mám další bod, co dál, jiné hry a tak dále. Takže, jak asi víte, nebo možná víte, pokud ne, tak vám to teď říkám. V současné době vlastně natáčím videa z Minecraftu, mám rozehrané 2 série, to znamená
teď jsme rozehráli klasický single player let's play, kde jsme de facto na začátku, kde si hledáme bydlení a budeme teprve vytvářet místo, kde budeme žít. Nebudu tak rozvádět, když tak se podívejte. A druhou sérii, co točím, je Minecraft, jo, to ani neřeknu. Minecraft mapa Super Mario Galaxy. Je to, dá se říct, adventure mapa, vlastně propojená se survivalem. Jak víte, v minulém díle jsme to docela profilili, takže jestli se chcete podívat, tak taky neváhejte a podívejte se, okomentujte, po případě olajkujte, to už nechám na vás. A v tom v kontextu, že mám teďka vlastně ty dvě série, tak tady mám poznámku, jestli budu natáčet i jiné hry. Věc se má tak, že já vlastně v současnosti zase toliko těch her nevlastním, respektive jak asi víte, tam u spousty her je problémy s autorskýma právama a já zase chci být takový pořádný, protože jsou nějaký pravidla, který by měl člověk dodržovat, pokud je co pro to. To vlastně tuhle strategii vlastně volí i Pedro, s ním samozřejmě souhlasím, to co všechno říkal, jestli jste neviděli jeho tutoriály pro začínající let's playery, tak se na to klidně podívejte, tam je všechno úplně super, bezvadně vysvětlený. Pardon. Tak, takže v současnosti já bych teoreticky mohl natáčet ještě Diablo 3, ale tam je to, mám takový dojem, tam na ty autorský práva jsou myslím ošetřený, takže partner YouTube to myslím může natáčet, což já musím teda ještě chvíli počkat, ale mluvím vlastně i výhledově do budoucna. Takže je tam Diablo 3, to mám rozehrané a občas se tam připojím a něco málo si pohraju, ale není to tak intenzivní. A další věc, například Guild Wars 2, ale tam teda nevím, jak je to zprávy. Ale předpokládám, že tam by to taky asi neměl být problém, když toho je, no nechci říct plný YouTube, ale už jsem to tam zahlédl, takže samozřejmě taky mám originál, to je jasný. A to jsem taky před 2 měsícema asi jsem pozastavil jako hraní, protože mně to připadalo už takový stereotypní, ale pokud bych to měl točit, tak by to bylo úplně jiný, protože to se pak člověk, je to prostě super, super pocit takhle vlastně pro vás točit a dělat vám radost, mně to dělá radost, vám to dělá radost, takže jsme všichni spokojení. Ale říkám, u toho Guild Wars teda nevím, jak je to s těmi právy, to bych musel ještě si zjistit. No, takže to jsem si chtěl vlastně říct, takže že bych teoreticky ještě možná by se mi vešla jedna série mimo Minecraftu a teďka, jak jsem říkal, teďka bych měl vlastně k dispozici to Diablo 3, pokud teda získám od YouTube partnerství, to základní, a nebo Guild Wars 2. Nebo samozřejmě můžete napsat i vy do komentů nějaký svůj názor, já samozřejmě těch her je hodně, já těch MMORPG her, který teda mám hrozně moc rád a už jsem jich hrál strašně moc od Lineage přes teďka jsou tak 3-4 měsíce zpátky, co jsem přestal hrát Ion, ale taky výborná hra. No, teď ten Guild Wars, dokonce mám rozehranou i jednu anime MMORPG, je to taková, jak to mám říct slušně, je to celkem ujetý, jo? Prostě je to styl japonské hry, ale mně se to docela líbí. Teď si nejsem jistý, jak se to jmenuje, a to tady mám Azda 2, ale tam tak teda taky nevím, jak by to bylo zprávy, ale to bych
se mohl pak na to podívat. No, že bych mohl udělat, nevím přímo jako let's play z nějaké této hry, co jsem jmenoval, spíš mě tak napadá gameplay do začátku samozřejmě a pak by se vidělo, jestli by se to ujalo nebo ne. A nebo samozřejmě můžete, nechám prostory vám, napsat do komentů, co by pro vás bylo třeba dobré, nebo co by se vám líbilo, ale samozřejmě, jak jsem říkal, já, co se týče práv a zakupování her, to znamená originálu a tak, tak chci být prostě férový, prostě, když to přijde tvrdý na tvrdý, tak prostě krás by se nemělo, že, když to takhle to shodnu, tím to myslím, zahrnuje úplně všechno, co jsem tím chtěl říct. Tak, a teďka se teda vrátíme k Minecraftu. Jak už jsem říkal, máme ty dvě série, tu survival mapu a ten klasický let's play. Mám tady takovou poznámku, styl točení. Jakým stylem bych měl točit, jestli bych měl třeba dělat více střihů, nebo úplně všechno točit na kameru i pro někoho ne, nudný těžení, nebo zase naopak pro někoho nudný stavení. Nevím, k tomu bych byl rád, abyste se taky vyjádřili, protože je to pro mě důležitý, mě vyhovuje obojí, já se rád přizpůsobím vám. Samozřejmě ne, že vy mi napíšete něco a já prostě s tím budu muset souhlasit a dělat to přesně, jak napíšete, ale nechal bych se inspirovat a samozřejmě mám svoji hlavu, že možná, doufám teda, až, jo, je to moje hlava. Dobrá, takže tak, už zase, takže tak, no, tak, takže k tomu bych chtěl, abyste se tak vyjádřili. Ty, co jste neviděli ještě žádný moje video z Minecraftu, tak se podívejte a veškeré připomínky a můžete mi klidně napsat pod tohle video. Od toho to video taky dělám. Samozřejmě to video mělo dvě části, tu děkovačku a teď je už ta informačka, co vlastně dál a co do budoucna. Tak, pak tady mám další bod, kde už se mě na to pár lidí ptalo. Kde mě najít, myslím, v rámci Minecraftu. Takže v současné době se občas vyskytuju na serveru mine.cz, neplést z Mineu, a tím prosím vás, prosím lidi, prostě, který by napadlo, že to je nějaký kopírování Mineu a bůh ví co a tamto a tohleto, tak prosím vás, není. Když tak se podívejte na moje první video z tohoto serveru, které mám na kanále, kde to je vysvětlený, že prostě to, ten název Mine je prostě schodamén a jedná se prostě o klasický server survival. Nejsou tam žádné extra příkazy pro hráče, jediný co tam je home, set home a spawn a jinak je to klasický survival, což je mě vyhovuje. Já teda upřímně nějaký jako teleportování a tohleto a kdo ví co, prostě moc nemusím, takže mě se tam vyhovuje, takže tam byste mě mohli najít. Ten server je volně přístupný. IP serveru je mine.cz, anebo se můžete podívat na stránky mine.cz, kde je taky všechno napsané. A tam mě můžete zastihnout. Je teda pravda, že teď tam třeba nejsem už každý den, protože přeci jenom toho času moc není, ale taky záleží, jak mám v týdnu práci. Je třeba jeden týden jsem tam vícekrát než třeba ten následující, takže ale určitě se tam objevuju, mám tam svoje sídlo vybudované, svoje zázemí, takže a samozřejmě tím neříkám, abyste tam chodili jenom třeba k jakoukoliv mě, to vůbec normálně přijďte si zahrát, místa je tam dost, takže není co řešit. Tak. Další věc, to už mluvím 15 minut skoro, to jo. To jsem myslel, že to bude kratší, no, tak to jsem nevychytal, ale nevadí. Teď se možná štouk do mikrofonu, snad ne. Tak, jo, ještě co se týče mikrofonu,
Já jsem to říkal už v tom videu, v posledním videu z té mé klasické série, že s tím zvukem pořád zápasím. Je možný, že teď ten zvuk je asi nejlepší, protože mám ten mikrofon přímo u, dá říct, u pusy, externí mikrofon, takže že to nesnímá tolik to okolí, takže by to mělo být v cajku tady v tom videu. Možná, že to takhle budu aplikovat v ostatních videích, ale nevím, že ten mikrofon mám před sebou, vlastně na stole, takže mi trošku překáží před klávesnicí, ale nevím, to s tím vás nemůžu zatěžovat. Ten zvuk si dořeším, někdo mi tam psal, že ten zvuk samozřejmě není tak hrozný, že se to dá poslouchat, ale určitě je na čem zapracovat. Takže to by bylo zhruba tak všechno. Samozřejmě ještě, kde mě můžete najít, samozřejmě na YouTube, že jo? Tu, fakt tu. Samozřejmě na YouTube. Potom, jestli chcete, můžete si mě přidat na Facebooku. Facebook mám na té hlavní liště mého kanálu, anebo v každém popisku videa. A je to facebook.com/joenimolp. Takže pokud chcete, tak si mě přidejte, protože tam vlastně, pokud vydám nějaké video, tak já to mám vlastně, mám to propojený s YouTubem a ten to tam automaticky uveřejní, když se změní nějaký status tady u mě na mém kanálu. To samé Twitter. Twitter, na Twitteru mě najdete twitter.com/joenisimo, dvěma s, ale jak říkám, stačí si rozkliknout tohle video, kde ty kontakty všechny budou, a nakonec můj e-mail tam bude také, kdyby mi chtěl samozřejmě někdo napsat. A chtěl bych vám, chtěl bych dát prostor i vám, to znamená, i když samozřejmě vím, že třeba tohle video slídne, nevím, z těch 100 odběratelů plácnu třeba 50 lidí, ale i tak je to už pro mě dost důležitý. Co si myslíte? A jak to vidíte, jak se vám zatím to moje dění líbí tady celkově? Takže můžu dát prostory vám, kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat a kdybyste chtěli prostě, kdybyste chtěli něco vědět, cokoliv, jo, já prostě, co chcete vědět, tak se v komentářích zeptejte a já na co chci, tak odpovím, asi takhle. No, rozumíme si. To samé i na e-mail, tam je to možná ještě více přehledné, ale klidně to můžete napsat tady do komentářů pod video. Tak, já se ještě podívám do toho mýho taháku. Jo, tak to už se blížíme u konce. Já teda jsem myslel, že to opravdu bude kratší a nejsem si jistý, jestli jste vydrželi poslouchat až do konce, ale pro ty, kteří ano, tak vám strašně moc děkuju za podporu, za komentáře, za lajky, které jsou hrozně důležité, co se týče psychiky, že pak člověk ví, že to má opravdu smysl a že se to těm lidem líbí. Takže pokud se vám něco líbí, nebuďte líní dát ten like. Ne, samozřejmě líní nejste, já jsem koukal jako ty lajky tam, jak jsem nazbíral ty odběratele, tak tam přibyly, takže je to úplně super, ale zůstaňte tak a bude to úplně skvělý. Tak, a teď už tady mám poslední bod, závěr. Co říci na závěr? Tak samozřejmě v první řadě bych chtěl poděkovat divákům v první řadě. Ne. Já nevím, jestli toho děkování už nebylo moc, ale já si toho strašně moc vážím a moc to pro mě znamená. Je prostě vidět aspoň, že to má nějaký smysl a že se vám to líbí. Takže komentujte, lajkujte, pokud se vám něco nelíbí, nebojte se to napsat, já, jak jsem říkal, pod tohle video, pokud se chcete na cokoliv zeptat, já, pokud toho třeba bude hodně nebo více, tak můžu udělat třeba za týden
ještě jedno informační video, kde bych na některé ty věci mohl odpovědět tím stylem jako teď, že bych vlastně nehrál, ale jenom bych odpovídal, četl a reagoval na vás. Uvidíme. A teď jsem úplně ztratil nit. Já se ještě takhle podívám. Všechno jsem prošel. Tak to asi opravdu bylo všechno. A ono už je to 20 minut. Bože. No, tak schválně, uděláme takový test. Bude to i test i pro mě, jestli mám takové diváky, kteří jsou trpěliví a dokoukali tohle video až do konce. Takže ti, co dokoukali tohle video až do konce, tak napište do komentářů heslo třeba nejkulaťoulinkatější. Tak, ty, já jsem to řekl poprvé, super, dobrý. A taky bych prosil, pokud se vám samozřejmě tenhle talk nebo tenhle rozmluva líbila, dejte like, ať taky vím, je to určitý průzkum i pro mě, abych viděl, kolik reálně se na mě může podívat lidí z těch 100 odběratelů nebo 105, které teď mám. Je to jenom pro mě samozřejmě osobně jako takový průzkum. Tak, já už bych to neprodlužoval, že už máme skoro 21 minut 27 sekund teď. Tak. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Nevím, ještě jednou vám strašně moc děkuju. Jste úplně skvělí. A to bude vše. Takže já vám díky, zase děkuju. Ježiš, ne, to zase takhle. Nic, už to okecávám. Takže děkuju. Už zase. Takže na tom hesle jsme domluvený, aspoň uvidím, kdo to dokoukal do konce, nebo doposlouchal spíš v tomhle případě. A se s váma loučím a u dalších videí se uvidíme. Ahoj!